Nazdar šepteťáci, v dnešním dílu se budeme bavit o pozicování na trhu. Když víte, kde jste vy a kde je vaše konkurence, teprve potom můžete vymyslet něco, čím vyniknete. Sledujte dál Šepte TV. Percepční mapování. Percepční mapování je technika zjišťování, co si lidé myslí o produktech, službách, lidech a nápadech. Je to prostorová reprezentace vnímání značek. Když si jednotlivé značky představíme jako objekty v trojrozměrném prostoru, tak ty značky, které mají k sobě blízko, dáme blízko sebe, a ta značka, která se odlišuje nebo je něčím specificky výjimečná, dokážeme ji velice rychle rozeznat na tom trhu, že je něčím unikátní, tak tu v té percepci oddálíme. Například někteří řečníci jsou si velmi podobní, přednášejí o stejných principech, ale když přijde někdo originální, tak ho vyčleníme a vytvoříme pro něj jeho specifické vlastní místo. No a ty ostatní můžeme hodit do jednoho pytle. Váš e-shop může ztratit svou pozici vlivem příchodu nových inovací nebo technologií, anebo zákazník se začne chovat nějak jinak, začne nakupovat jiné produkty a přestane nakupovat ty vaše. Můžete zohlednit tyto tři základní aspekty. Je to produkt. Zákazník může začít obcházet ten nákup u vás nějakým jiným lepším produktem, může vyřešit svoji potřebu a vy tak můžete ztratit významný část vašich objednávek. Dále to jsou lidé. Zákazníci můžou změnit chuť nakupovat tento okruh produktů. Třeba to vypadne z trendu, anebo ten produkt nahradí nějaký jiný. A potom je proces, způsob dodání tomu zákazníkovi. Zákazník očekává nějakou zkušenost zákaznickou. Pokud mu produkt třeba nedovezete až domů, tak vaše konkurence to třeba už dělá. Dalším logickým krokem je pozicování produktu pro určitý tržní segment. Třeba pro ten. I když budete mít pocit, že když si vyberete tento, tak ztratíte tyhle dva, kde je spousta lidí, kteří by si to mohli koupit. Ale je to naivní představa. Tady vydáte tolik peněz do reklamy, abyste těch pár lidí oslovili, kteří by si to koupili. Mnohem logičtější krok je zaměřit se na cílový segment. Ale musíte zohlednit všechny vaše konkurence a vytvořit základní strategii pro ten cílový segment. Základní strategie obsahuje důvod, proč lidé kupují váš produkt a také čím můžete konkurovat v tom tržním prostředí. Pro různé tržní segmenty vytváříme odlišnou základní strategii. Komunikační proces. Při plánování aktivit přemýšlíme o produktu, jeho ceně a způsobu, jakým budeme nabídku prezentovat zákazníkovi. Komunikace pomáhá marketérům v budování produktové image. A ta je více závislá na tom, jakou sdělíme marketingovou message, než kolik peněz dáme do toho rozpočtu. Každý ví, že produkt má nějaké rozměry a vlastnosti. Vy jej ale musíte prezentovat z hlediska jeho užitné hodnoty, tak abyste zákazníkovi zdůraznili, jaké výhody s tím produktem získá, anebo jakým rizikům se vyhne, když se ho nekoupí. Závěrem si můžeme nakreslit poziční mapu. Ta může vypadat tak, že na jednu stranu dáme cenu, na druhou třeba kvalitu. A zakreslíme tam všechny produkty, které se na trhu vyskytují, včetně toho našeho. Nebo tam můžeme zohlednit cenu versus pohodlí. A díky tomu zjistíme, co na trhu může chybět, kde je ta takzvaná díra na trhu. Tak to by bylo pro dnešek vše. Pokud se vám díl líbil, dejte like a nezapomeňte, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz, dva, www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj.